Poprosila bych Zuzanu Kuberovou z České federace Rius. Bude to lepší, pro ty vzdálený lidi. Ne, já na to krásně vidím. Dobré odpoledne a možná podvečer vám všem taky, i těm, co nás sledují online. Já jsem Zuzana Kuberová a přišla jsem vám prezentovat Českou federaci nábytkových bank a Rejus Center. A na rozdíl od mé předchůdkyně, tak my jsme vlastně docela nová organizace a vznikli jsme v minulém roce. Takže vám tady budu prezentovat víceméně nějaké vize, které jsou ale velmi reálné. Protože my jsme federaci vytvořili coby provozovatele, kteří už v tuto chvíli reálně 5-6 let provozují takzvaná Rejus centra nebo nábytkové banky. Asi by se hodilo říct na začátek, co takové to cizí slovo Rejus centrum znamená, už jste to tady slyšeli víckrát. Velmi se to blíží takovému českému oblíbenému pojmu bazar. Ale je zásadní říct, že v podstatě bazar má úplně jiný účel. To reuse anglické znamená znovu použít. A já vám ukážu takový diagram, tady už diagramu proběhlo hodně a teď mi to přestalo fungovat. Tak poprosím, prosím. Funguje to? Tak, ještě tady. Tak. Teď mi to zlobí. V podstatě jde o to, že existují místa v rámci měst, kam vy jako jednotlivec můžete odložit věci, které se vám už nehodí a nemáte pro ně další využití, nebo vaše rodina řeší, že vyklízí nějakou nemovitost. A ta služba vám věci odveze, v nějakém prostoru je opraví nebo dá jim prostě nový život, znovu je vylepší, umyje, opraví, natře, cokoliv. A dále je pošle do oběhu tím způsobem, že buď je prodává tak, aby ta organizace mohla sama fungovat. A je to takzvaná sociální služba. Často zaměstnává lidi, kteří by se jinak na trhu práce neuchytili. A ten cíl není primárně ziskový. Vydělává peníze na to, aby ta organizace mohla tuto činnost provozovat. Nebo v případě nábytkových bank ty věci nabídne zdarma lidem, kteří jsou v sociální nouzi. Hodí se teď udělat takovou drobnou odbočku, protože tenhle princip určitě dobře znáte z potravinových bank. Potravinové banky mají mnohem větší tradici, už bych řekla v tuhle chvíli skoro 20 let a také fungují v formě takzvané federace. Takže je najdete v každém městě a v některých městech dokonce mají více do poboček. A zároveň jsou i ukotvené nějakým způsobem právně, mají dotační podporu. A tato krize, o které už tady byla dneska řeč, krize, vlastně, kterou způsobila válka na Ukrajině, ukázala, že potravinové banky můžou plně využívat takovou síť, kterou už vytvořili, která za těch 20 let vznikla. Takže byly připravené na to, že najednou začnou vydávat násobně více té potravinové pomoci a zvládnou obhospodařit veliké množství lidí, kteří přicházejí. Na druhé straně nábytková banka, nebo nábytkové banky jsou v České republice 4. A jednu máme naštěstí v Praze, ale já jsem hovořila s ředitelem této nábytkové banky, abych si dozvěděla, že naprosto nestíhají, mají 5 zaměstnanců, 1 sklad a dělají maximum, jsou na 150% své kapacity a lidi, kteří jim píšou a nabízejí svůj nábytek, nejsou vůbec schopni, aby to od nich odvezli. Prostě je tam 300 nepřijatých žádostí v řadě. A to všechno je důsledek toho, že tady neexistuje žádný systémové řešení, které by už v tuto chvíli udělalo tu federativní úroveň, jakou mají potravinové banky. Proto Česká federace se ustanovila s tím, že je třeba, aby už to, co máme, ty příklady dobré praxe byly podporované, aby se nám podařilo znásobit ty naše zkušenosti a vlastně se postupně dostat k tomu, že budou vznikat obdoby nábytkových bank nebo i těch Rejus center ve všech regionech České republiky a budeme spolupracovat, budeme sdílet to, co už víme, takzvané know-how. A teď se dostáváme k tomu, že vlastně i cílem toho, proč by se to mělo dělat, proč by taková místa měla vznikat, je takzvaná propagace a osvěta. Aby lidé to brali jako naprosto přirozenou možnost ve chvíli, kdy potřebují vybavit byt,
tak nepůjdou do nákupního řetězce, ale půjdou se podívat, jestli zrovna tady v tom centru není něco, čím by svým nákupem pomohli. Za prvé životnímu prostředí, protože si koupí něco, co už bylo vyrobené a opravdu na světě už toho bylo vyrobeno tolik, že už možná ani není nutné nic nového vyrábět. Tak si koupí do svého bytu něco z druhé ruky, podpoří tím zaměstnání osob, které by jinak nebyly zaměstnané a zároveň to je třeba i pro ně ekonomicky výhodné, protože ty věci tam samozřejmě jsou levnější. To, že takhle vám kreslím takové vzdušné zámky, je založené na reálné praxi. Tady vidíte ostravské reuse centrum. My ho používáme jako takový náš modelový příklad z České republiky, protože opravdu dokázali se dostat nejdál. V rámci sběrného dvoru otevřeli velkou halu, krásně ji vybarvili, aby udělali nějakým způsobem sekce, ve kterých se lidé zvládnou orientovat. A neuvěřitelně se jim daří. Za jeden rok dokázali vrátit do oběhu ohromné množství věcí a zároveň dělali kolem toho takové halo, že velká poptávka potom, aby tyto místa vznikaly a vlastně se multiplikovaly napříč regiony. Zatímco Praha tak nějakým způsobem pořád přešlapuje na místě a v tuto chvíli jsou na pražských sběrných dvorech takzvané reuse pointy, což je zase anglické slovo, nicméně můžete si představit jako kontejner, do kterého se rozhodnete dát věci, které by se ještě dali znovu použít. Problém je, že takový kontejner není moc vzhledný, věci jsou tam naskládané tak nějak halabala a nikdo se nestará o to, aby ty věci byly případně opravené a dostávaly se nějak vyčištěné dál těm dalším uživatelům. A také se velmi brzy kontejner naplní, takže má velmi malou kapacitu. My ve federaci chceme jakoby koukat za naše hranice, nezastavit se tady v Ostravě, ale inspirací je pro nás například tady Belgie, kde mají síť již 30 let, která se jmenuje The Kringwinkel a v podstatě funguje federativním způsobem, jak jsem již říkala. Najdete tuto značku ve všech městech, i v některých městech ji najdete klidně 10 takových poboček, protože je neuvěřitelná poptávka. Lidé také věcí hodně mají a chtějí darovat. Takže vlastně sváží věci z domácností. A zároveň lidé jim věci nosí, takže se to tam i jakoby protáčí. A každý rok podle jejich výsledku bylo odebráno 83 tisíc tun zboží, což je více, než vyprodukuje Praha. A zároveň to generuje práci pro 5300 lidí. A je to největší sociální zaměstnavatel v Belgii, protože bych řekla i v celé Evropské unii. Mají jako velký dopad ve své činnosti. A nám dává smysl si brát inspiraci z toho zahraničí a vlastně snažit se o to i v tom českém prostředí, i v tom, že ve chvíli, kdy teď mluvím, tak máme 4 nábytkové banky. Ale máme také kontakt na další 3 zájemce o provozování nábytkových bank. A když mluvím v plurále, tak mluvím za vlastně organizace, které se spojily, aby už v tuto chvíli sdíleli to své know-how, aby sdíleli to, co ví a předávali ho dalším zájemcům o provozování. Já jsem provozovatelkou tady malého reuse centra Z pokoje do pokoje, které funguje v Praze na Florenci a my se právě věnujeme starému nábytku. A když řeknu starý nábytek, tak to říkám s vědomím toho, že novodobý nábytek často opravitelný není. Je to podobné, jak jste říkali o elektronice, která má určitou dobu použitelnosti, tak bohužel to, co si v dnešní době člověk koupí ve velkém řetězci, tak není opravitelné. My se zaměřujeme na nábytek, který byl vyroben tak jakoby nejpozději v 80. letech s tím, že víme, jak byl designován a umíme to dřevo znovu obnovit. I když k nám přijdou věci naprosto rozbité, tak dřevo je kouzlo a dřevo se vždycky dá slepit, vždycky se mu dá dát nový nátěr a ta věc znovu funguje. Nebo stůl, který je dýhovaný, se dá vybrousit, ačkoliv se zdá, že už je na konci své životnosti. Takže tady mluvíme o tom designu, který by měl přijít, ale my bychom možná se mohli inspirovat v tom, jaký design už byl a začít jenom vyrábět z nějakých původních materiálů, které mají tu životnost. Takže jako já mám v bytě věci po své prababičce, která kupovala sice drahý nábytek, ale si vizí, že ho budeme dědit ještě po generace.
tak bychom mohli znovu začít uvažovat. A zase jsme u toho selského rozumu. Víceméně jsem řekla naší vizi, jenom stačí říct, že teda naše platforma, na které jsme se již spojili, také bude nabízet konzultace a podporu těm, kteří o to jeví zájem, aby si otevírali taková místa napříč regiony. A hned začínáme vlastně 28. dubna, budeme mít v Praze celodenní školení, kam už se nám v tuto chvíli hlásí zájemci a je to ve spolupráci s magistrátem hlavního města Prahy, což mu taky děkujeme, protože je znát, že tu strategii bere za své a snaží se podpořit vznik dalších takových míst. A v neposlední řadě velmi bedlivě sledujeme, jaké budou příležitosti a zdroje v dotacích, protože to je i jedinečná příležitost. Ona ta každá krize vlastně je katarzí a přináší nám to další příležitosti v to, aby teď se to téma lépe komunikovalo. A ukázalo se, že vlastně taková materiální a nábytková pomoc, kterou dáváme dohromady ze všech koutů, tak pokud by už existovala federace a pokud by už existovala ta místa, tak se všechny tyhle ty krize budou mnohem lépe řešit. Takže my vlastně to bereme jako příležitost do budoucna. Tak a tady vidíte, že vlastně jsme tam v předsednictvu nejenom já, ale zároveň i paní Dana Kalistová, což je vedoucí nábytkové banky a také rejův centra v Jihočeském kraji, v Českých Budějovicích, já teda za Prahu, a pan Aleš Staníček, který je vedoucím toho velkého rejův centra v Ostravě. Takže z každého koutu České republiky jsme se spojili. To je všechno. Krásně to vychází tamhle v tom rohu, že od vás bude ta šipka. Já si asi trošku přiblížit ten mikrofon. Tam ho pošlo klidně takhle. Jo, děkuji. Má v tuhle chvíli někdo dotaz? Já možná by pan Plesník, který píše do chatu, chtěl něco říct naživo, teda ne naživo, ale online. Nechcete? Já jenom musím podotknout, že my, když jsme psali ty metodiky odpovědné spotřeby, tam vlastně jsme zjistili, že se... Už jo, tak dobře, tak pane Plesník, no, prosím. Já vás pěkně pozdravujem zo srdca Slovenska, z mojho srdca. My jsme vo Zvolenie, čiže v strede Slovenska, o to je to vrúcnější. A na začátek musím povedať jedno, obdivujem, že v České republike to prepájanie tých organizácií je o mnoho jednoduchšie ako na Slovensku. Na Slovensku sa hráme každý na svojom piesočku. Fandím vám a veľmi pekne ďakujem za tie prvé prezentácie, ktoré presne povedali o tom, že obehové hospodárstvo nie je odpadové hospodárstvo. Hovorili presne o tom, že tvoríme nové produkty a budeme hľadať tú odpoveď. Ja som to napísal aj do toho četu, to, čo my teraz vlastne sme trošku pomútili hlavu po našich samosprávnych krajoch. Hľadali novú odpoveď a my sme im povedali, poďte prepájať všetkých aktérov, preto som tam v tom závere dal aj tie dve cudzie slova, kvadruple, kvintuple. Kvadruple je vlastne prepojenie všetkých tých aktérov verejnej správy, samosprávy, akademického vzdelávacieho sektoru, podnikateľov a verejnosti. A kvintuple hovorí o tom, že to tvorím v prvom rade pre prostredie. Priznám sa jedno, že môjim snom je to, čo mi raz povedala pani Kulhanková z Ministerstva priemyslu a obchodu, že jedného krásneho dňa Česko-Slovensko spraví spoločnú projektovú dokumentáciu, ako riešiť to obehové hospodárstvo. Pre nás je dobrým príkladom aj to jedno, že vlastne vždy sa hovorí o tom, vy na Slovensku ste pred nami, zasa na Slovensku sa hovorí, že zasa v Českej republike to je jednoduchšie, preto som napísal aj tú poznámku, vyvarujte sa tej chyby, ktorá je dneska na Slovensku. My na Slovensku zálohujeme fľaše, ľudia zbierajú, ale nevedia prečo. A šíri sa potom určitým spôsobom taká demagógia o tom, že to ide do spalovne, čo sa nespaluje, že to nie ide na prepracovanie. Preto začíname my hovoriť presne o tých nových produktových radoch. Podarilo sa nám spraviť v Žilinskom samosprávnom kraji vďaka spolupráci s Moravskoslezským krajom veľký kus práce, že tam začali tí aktéri medzi sebou komunikovať a presne prepojili. A v tej prezentácii, ktorú som vám dal, tej prvej linky, kde som spravil aj tú gramatickú chybičku, tam hovorí o tom našom vnímaní, ale to pani kolegyňa z Prahy presne povedala, ako sa prepájajú jednotlivé tie činnosti, aj či už spravila to vajíčko alebo ten kruh.
A práve na základe toho, čo tam je vytvorené, už robíme teraz konkrétne realizácie a zapájame do toho práve tých podnikateľov aj z hľadiska investícií. Nečakáme to, čo príde zvonku, ale to, čo máme doma. A preto tá posledná moja veta, ktorá je tam napísaná, ideme na potrebu a nie na spotrebu, to je predchádzanie vzniku tých odpadov a zapájame občanov ako tých hlavných, pre ktorých to robím, stávajú sa spoluinvestorom a na druhej strane presne im odpovedáme, akú tvorbu robíme na tej krajine so sociálnym dopadom na obyvateľa. Veľmi pekne ďakujem a musím ešte povedať jedno, nebol by som vedel, že to, čo dneska máte, keby ste nemali takých šikovných ľudí, ako máte Radima Misiačeka, lebo ty mi dáva všetky informácie, ale deň má len 24 hodín a som rád, že som si dneska vyčlenil čas pre vás. Ešte raz veľké ďakujem. Tak ďakujeme za predstavenie slovenského Reuse centra. Pochopila som to správne. Zabudol som to najdôležitejšie. Národná recyklačná agentúra Slovensko s vašim českým mincienom máme skoro rovnaký deň narodenia. Denia, rok určite. A to, čo my máme dávané, my nie sme tí, ktorí recyklujeme materiály, ale v prvom rade recyklujeme myslenie ľudí. A tým, že sme sieťová organizácia postavená nie na peniazoch, ale na hodnotách, tak sme dali dohromady klastre, dali sme dohromady družstva, dali sme dohromady stredné štráby a môžem vám povedať, to ovocie ide naozaj veľmi krásnym spôsobom už zberať. Dnes vieme povedať pre všetky riešenia tých tzv. Adaptačných opatrení na zmeny klímy na báze obehového hospodárstva z nových ekoinovatívnych materiálov. Sami podnikatelia sa prihlasujú a robia vlastne aplikovaný výskum v spolupráci s univerzitami. Druhé je, že dnes projektanti prichádzajú k nám a pýtajú sa, čo máme v tom projekte spraviť. Robíme v spolupráci s partnermi Českej republiky environmentálne hodnotenia dopadov na krajinu a obyvateľov, na merateľných ukazovateľoch. Čiže určite je to prepojenie. Čiže ešte raz poviem veľké ďakujem. Národná recyklačná agentúra Slovensko. Ďakujem. Tak, ďakujem. Chcete niekto reagovať z panelistu? Na príklad ze Slovenska. Já jsem tam potlesk od Dagmar na internetu a na webové stránce, kde bude záznam, tak dáme i ty vaše odkazy, co jste nám vlastně poslali. Já to mám nahradě četnu. Děkujeme velmi pěkně. Tak já nevím, jestli mám teď něco povídat sama ze sebe, nebo jestli byste rádi se opravdu nějak ještě vyjádřili. Já jsem začala říkat o tom, že my, když jsme dávali dohromady ty metodické materiály, tak tam vlastně jsme zjistili, že ty strategie odpovědné spotřeby se dají dělit na refuse, to je odmítnout vlastně nějaký výrobek, reuse, to znamená znovu ho použít a tam se samozřejmě to dá použít různými způsoby, včetně takzvaného upscalingu, to znamená povýšit ten výrobek na nějakou třeba uměleckou úroveň. A poslední strategie je diffuse, to znamená differently use, používat ho jinak, nebo vůbec přistoupit té spotřebě nějak jinak, třeba právě v rámci té sdílené ekonomiky. Takovým asi nejstarším příkladem sdílení jsou vlastně knihovny, že jo? To je takový už zaběhaný způsob. Já jsem zrovna dneska četla zajímavý článek o antikvariátech, z kterého mi vyplynulo, že ta digitalizace přináší tady do tohohle toho odvětví podnikání opravdu docela velké finance, že ten největší internetový antikvariát má roční obrat 76 milionů korun, takže jestli by vlastně nestálo za to třeba i v té oblasti toho starého nábytku to nějak jako propojit, když je tam takový přetlak nabídky, určitě i poptávka je. To už existuje. Jakoby no. Vlastně by můžete využívat toho, že věci nahráváte na taková virtuální tržiště, nebo je to jedna z variant. Dokonce můžete věci nabízet darma, lidé se přijíždí a odváží. Ale je to velmi složité pro určité lidi, je to složité a také to je složité ve chvíli, kdy se musíte reálně domlouvat s tím, když se někdo převzal v danou chvíli, lidé odmítají. Je mnohem jednodušší prostě využít nějaké sítě organizace, která je na to zaměřená, což je to, co tady schází. No.
jako tomu, co tady už jako je zaběhaný, tak rovně knihové mě napadá ještě třeba takový ty charitativní obchody Sue Rider, které jako vlastně je to taky promýšlený, to, že vlastně ten zisk se používá na provoz sociálního zařízení a jako ty, je to, podle mě to je jako vlastně biznisově dobře vymyšlené tak, že se tam skutečně, že ty zařízení skutečně profitujou nebo generují zisk, jo, není to. Takže, takže je vidět, že ten model jako může fungovat a zcela bych souhlasila s tím, že vlastně zatím ty kapacity tady jsou malé, jako, že ta poptávka ve společnosti je vlastně větší, než zatím ta infrastruktura, která tady je. Vidíme to třeba v Praze, je velká poptávka po komunitních zahradách. Jo. Protože ty rostou jako houby po dešti, v podstatě je jich 56 a ta poptávka je velká. Nicméně zatím to limitují vlastně dostupné pozemky. Takže zajímavé je, že ty poslední komunitní zahrady třeba vznikají ve spolupráci s obchodními centry, obchodní centrum Kaufland třeba už na svých pozemcích jako provozuje několik komunitních zahrad. Tak jako je to jedna vlastně z možností, ale co chci říct, mě na tomhle tématu vlastně přijde hrozně sympatický to, že má velkou podporu ze strany veřejnosti, že to je tak jako srozumitelný, pokud se budeme bavit, já nevím, jestli se má v Praze jezdit na autem nebo na kole, tak prostě, nebo pěšky, tak jako člověk furt jako naráží. Ale tohle jakože vlastně je zbytečný vyhazovat věci, nakupovat a vyhazovat, že vlastně vytváříme úplně zbytečně odpady tam jako jenom tím, že prostě jsou tady nějaká zavedená praxe, jak se s obaly třeba zachází, co všechno se balí, jakým způsobem. To lidi jako rozumí, tomu jako rozumějí a přijde mi, že tam je tedy vlastně taková ta energie pro to, aby k té změně došlo. No, že tam chtějí lidi spolupracovat. Tak za mýho mládí na tohle to fungovala babička, která i pro pírko přes plot skáká. Takže ta šetrnost je trošku zakladovaná. No, prosím. Já bych chtěla jenom ocenit mamut tady těch federace na pro tu recyklaci toho nábytku a tohle to všechno. A jenom bych chtěla jaksi upozornit na to, co jsem slyšela od mých studentů, kteří dostali stipendium do nějakých amerického města. Tam to funguje tak, že kdo se stěhuje, tak musí vystěhovat byt, takže ten nábytek vynosí na ulici. A oni, když tam přijeli, tak sehnali nějaký prázdný byt, tak chodili po ulici a sbírali tu židli, tu stolek, tu postel, aby si ten byt zařídili a když odjížděli, tak to zase vynesli všechno na ulici. Takže takhle to funguje v Americe, protože tam lidé se rychle stěhují, někam prostě odjedou, že dají do auta jenom pár osobních věcí a vystěhují to na ulici a s Bohem. No. Já teda, protože můj dotaz, který jsem tady chtěl mít, tak vysloveně navazuje na tohleto. Já teda pokud vím, tak v té Americe to funguje ještě trošku i jinak a je to něco, co myslím, jestli to nepřeštívám, jsou garage days. Garage sale, ano, že prostě oni jednou za čas nějaký stanovený den vlastně vynesou, oni mají většinou ty garáže do té ulice, že jo, aby nemuseli otevírat do zahrady a podobně předtím. Takže tam vynosej ze všech těch domů, co nepotřebují a teďka chodí navzájem a jak si tohleto jednoduše vlastně zase používá někdo kdo jiný, kdo to může. Jestli se nedá iniciovat něco tady, takhle. Tohle byla první akce, kterou pořádala, nebo Praha pořádala letos, tohle říkala tomu železná sobota nebo neděle ve Slivenci a mělo to jako vlastně velký ohlas, že to byla taková akce komunitního typu, kdy organizovala to teda městská část podporou magistrátu a
hrozně se to osvědčilo. Mělo to velký zájem, bylo to velký zájem. A potom teda myslím si, že u nás jsou pořád ty velký trakty těch dalších trhů, které se dělají v rámci třeba menších měst a kde taky dochází k nějakým takovým směnám. Já vlastně těch variant je docela velká řada. Jo. Jakoby ta inspirace může přicházet ze zahraničí, ať už je to, že se to jakoby vynese v jeden den, v jeden čas ven a ví se o tom, že teď si můžu nabrat z ulic, co je volné. A vnímáme jinou tradici, a tady zase jako v České republice to naráží na nějakou legislativu a to, že se prostě věci nevyhazují vedle popelnic. Je to zakázané a stejně tak je zakázané vytahovat z kontejnerů to, co už do něj jednou někdo vložil, takže obsluha tam stojí a zabrání tomu, aby se tam někdo vnořil a vytáhnul si židli. A dovolíte, já bych ještě zo Slovenska dal jeden postřeh, když hovorím o Amerike, hovoríme o Česko-Slovensku. Jeden z tých dobrých príkladov, ktorý tu máme, ale bol na nešťastie zle propagovaný. Vy máte automobilový prímysel, my máme automobilový prímysel, my sa obliekame, vy sa obliekate, my si dávame bytové doplnky textilné. V 25. roku budeme mať povinnosť robiť s tým textilom a pritom v Česku, aj na Slovensku, sú firmy, ktoré z toho vyrábajú vynikajúce izolácie, vynikajúce prvky pre vegetačné opatrenia, pre protilúkové a my to nevyužívame. A je to naozaj paradoxne, že ja vám potom viem poslať na tú adresu, ako mi tam došlo a tam uvidíte, že tých riešení je naozaj veľmi veľa použiteľných práve v tom stavebníctve. Robia to slovenské aj české firmy. Dokonca české firmy sa etablovali už na Balkáne práve s týmito produktami. A druhý príklad, nechoďme do Ameriky, poďme kúsok ďalej, máme tu V4, tam komunikujeme už veľmi blízko, pretože v rámci tých projektov, ktoré robíme, máme vždy partnerov z Polska, Česka, Maďarska a hľadáme tú odpoveď a tak sme sa dostali až do toho podunajského regiónu, to je jeden z tých hlavných makroregiónov, kde riešime to, čo všetkých súčasnosti trápi. Potravinová bezpečnosť a energetická sebestačnosť. A práve na biologicky rozložiteľných materiálov všetkého druhu, vytvorení toho, že dostane z toho až ten vodík, dostane z toho biometan, biouhlie, biohnojivo, to je všetko to, čo riešia dokonca aj partneri z Českej republiky a vyriešite problém všetkých obcí. Prednedávnom jeden z našich partnerov, Priatelia Zeme, dávali také príklady dobrej praxi energetickej sebestačnosti z Českej republiky. Priznám sa jedno, tí starostovia povedali jednu vec. Bez ohľadu na to, aký existuje dotačný systém, my sme riešili potreby našich obyvateľov. A ono to ide. Čiže tieto treba spropagovať, lebo ich vytvorili presne na tom princípe. Ak niečo odovzdám, musím niečo dostať. Ale najskôr musím dať, aby som si mohol zobrať. Čiže ďakujem za tie príklady z Ameriky, ale pozrite sa na prach svojho domu. Máte tam všetky riešenia, len treba o nich dobre hovoriť. Ja vám potom pošlem k tomu textilu, lebo textil je dneska práve jeden z tých veľmi problémových materiálov, ktorý má veľmi úzke prepojenie na plasty. Majú spoločné chemické vzorce. Nezačínajte od toho najťažšieho, začnite od toho najjednoduchšieho, aby ste vedeli, na Slovensku vytvoríme 100 000 tón textilného odpadu ročne. Z toho je viac ako 70% toho priemyselného, ale ten bytový nám robí problém, lebo ten narastá, odevný. A to isté je v Českej republike, len vy ste trošku väčší ako my, čiže vy to máte viacej. Ďakujem. Ďakujem. Myslím, že problematika textilu je hodne obsáhla. Nechtěla jste ještě něco doplnit, protože pan kolega vás ztratila myšlení. Tak já možná ještě využiju toho, že tady máme pana doktora Maršáka a chci se zeptat, jestli třeba byste nám nenaznačili, jak to funguje ekonomicky, jo? Protože třeba na příkladu těch knihoven vidíme, že jako neomezují existenci nakladatelství, knižky se pořád prodávají. Ale kdyby jsme se vrhli všichni prostě na recyklaci všech předmětů, tak jak by ta ekonomika na to reagovala, nebo mělo by to nějaké důsledky fatální třeba? To si určitě nemyslím. Vidíme to, že ta ekonomika
nebo ta cena recyklace se určitě v tuhle chvíli posouvá někam, kde začíná být vlastně konkurenceschopná vůči primárním zdrojům. Ty zdroje docházejí, budou docházet, čili tady se dostáváme do úplně jiné situace, než to bylo doposud. Samozřejmě nejlepší způsob je co nejdéle ten výrobek udržet v chodu nebo v tom cyklu, buď k tomu, co je původní účel, nebo k nějakému jinému účelu. To je ještě o úroveň výše než recyklace, ale samozřejmě tu recyklaci potřebujeme, protože ne asi všechno jsme schopni třeba opravit nebo repasovat a tak dále, i když ten tlak i evropské legislativy bude právě tímto směrem, aby zase věci byly opravitelné, repasovatelné a tak dále. Takže ta ekonomická stránka věci se nepochybně mění a mění se ve prospěch recyklace a řada firem už to pochopila a budou samozřejmě tou cestou například přidávání recyklovaného obsahu do těch svých výrobků, aby nahradili alespoň část těch primárních surovin. A My to chceme podporovat a ty finance do toho směřovat, aby se posilovala i ta surovinová nezávislost a bezpečnost České republiky. Takže co nejvíc využívat ty domácí zdroje nepochybně správně. Kdo platí za skládkování nebo likvidaci odpadu vlastně? Je to spotřebitel nebo ten výrobce, nebo je to externalita, kterou... No někdo to nepochybně platí, no. Že jo? To jako skládkování není zadarmo, je zatíženo poplatky, které jsme teď v nové legislativě navýšili právě proto, aby jsme ekonomicky skládkování znevýhodnili a umožnili rozvoj recyklace ve větší míře než doposud. Platí to ten, kdo na tu skládku ukládá. Pokud se bavíme o třeba komunálních odpadech, tak tam je původce obec, a pokud obec skládkuje, tak té společnosti, která se stará o ty odpady, hradí tu službu včetně těch poplatků. Takže i tady prostě je tlak té nové legislativy na to, aby se vlastně skládkování stalo naprosto minoritním způsobem nakládání s odpady oproti tomu, jak je to v současnosti, kdy vlastně polovina komunálních odpadů v České republice, což je třeba 2,7 milionu tun, prostě na ty skládky směřuje absolutně bez jakéhokoliv jako využití. Skládkování je prostě zahrabání do díry a nic se s tím neděje. Takže ta situace v odpadovém hospodářství v České republice jako není pozitivní, a proto děláme ty kroky, které já jsem tady teda velmi, velmi stručně prezentoval. Čili tam prostě cena skládkování se musí nepochybně navýšit, aby mohlo dojít k těm pozitivním změnám, které potřebujeme udělat, abyste vlastně vyrovnala tu ekonomiku těch procesů, které chceme, aby se rozeběhly, to znamená recyklace a tak dále. To znamená, že pak dopadne na toho spotřebitele, který se zachová nějak jinak, než že výrobek prostě vyhodí. Ano, je to tlak i na spotřebitele v tom smyslu, že pokud budeme všechno vyhazovat do černé popelnice, tak to nakládání s tím obsahem v té černé popelnici, která se většinově teď ukládá na skládku, tak prostě se stane čím dál dražší. Dobře. Já jsem měl dotaz, ještě jedna z těch směrnic, která byla schválena, teďka nevím, která byla zveřejněna, je ta směrnice právě pro udržitelný a oběhový textil.
Zdá se vám to změní té směrnice dostatečně jaksi průrazné proti jaksi tomu průmyslu toho rychlého oblečení a podobně, rychlé módy, a myslíte, že opravdu nějakým způsobem přivede ty firmy k nějaké větší odpovědnosti a k tomu, aby se ta móda nějakým způsobem opravdu změnila, protože třeba já jsem slyšel o té super rychlé módy, vidíte něco, vyběre nějaké té módní přehlídce a už druhý den si to můžete přes e-shop jako koupit a samozřejmě to má, že to šilo všechno do zásoby, nehledě na to vlastně, jaká bude ta spotřeba, jestli tohle to nějakým způsobem si myslíte, že dostatečně poslíže do té směrnice. Tak ta strategie hovoří o celé řadě opatření, aby textil vlastně se stal více udržitelným, protože zkrátka teď ta nadprodukce je jako obrovská. Čili samozřejmě se můžeme bavit o tom, jestli ta opatření jsou dostatečně důrazná nebo ne. Mně se zdají jako poměrně ambiciozní, ale zase je tady potřeba prostě se zaměřit i na chování spotřebitelů, ukazovat, že trička prostě za 30-20 korun od někud z Asie nejsou úplně asi to řešení, které chceme, protože se pak musíme o to tady postarat. Jo. Tady vznikne ten odpad, tady se o to budeme muset postarat a je potřeba ten řetězec zkrátit a případně prostě nastavit ta opatření tak, aby jsme i s tím odpadním textilem věděli, co budeme dělat. Jedno z těch opatření je mimo jiné i to, že by se mělo zakázat vlastně ničení toho neprodaného zboží, což je samozřejmě věc, která bude asi diskutovaná, co s tím neprodaným zbožím se pak bude dělat a kam bude směřováno, ale jak říkám, prostě ta situace se změnila a ta opatření budou muset být pravděpodobně jako razantnější, než jsou doposud. Takže už jako je otázka, kam ještě můžeme jít. No, to je velké téma, protože myslím si, že daň za to, že si můžeme vybrat z neomezeného množství výrobků, docela by mě zajímalo, kdyby to někdo spočítal, kolik těch výrobků vlastně potom přijde úplně na zmar, protože se neprodají. Honza Zeman, ještě poslední. Já bych měl napadat, že je to dotaz asi v tom smyslu. Už nějakou dobu je v účinnosti nová odpadová legislativa. Jaký s ní máte zkušenosti? Jak účinnosti, ale teda získat cílu. Já jsem se na ní jako dost podstatným dílem podílel, takže já ji považuji za jako v podstatě zlomový okamžik v tom, co tady bylo do roku 2020 a co tady máme teď nově. Samozřejmě není možné v tuhle chvíli jako ty dopady hodnotit, protože se ještě jako nepromítly. My to odhadujeme, že to bude třeba 3-4 roky trvat, než se ty efekty promítnou, ale já to považuji za nezbytnou podmínku k tomu, aby se vůbec něco u nás změnilo, protože když si vyhodnotíme nějaká čísla nakládání s odpady v minulých letech, až tedy do roku 2020, tak vidíme, že v zásadě se nic moc neděje, skládkujeme jako život a prostě to jsme potřebovali změnit a jediným tím účinným nástrojem, který jako podle mě může zafungovat, je změnit tu legislativní situaci, ale doplnit ji právě i o ty ekonomické faktory, přičemž ten jeden jsem zmínil, to znamená
poplatek za skládkování, tak aby se vlastně ta situace na tom hřišti změnila. Takže z mého pohledu je to zásadní věc, že se podařilo přijmout tu legislativu, jsou tam ty nástroje, které by měly umožnit tu změnu, kterou potřebujeme. Ty dopady uvidíme v trošku delším odstupu. A kdyby se to dále a dále odkládalo, tak si myslím, že bychom se sešli třeba za 3 roky a nic by se neodehrálo. Tak jo, já ještě nakonec řeknu takovou zkušenost ze své domácnosti. Já teda nevyhazuju skoro nic, všechno se snažím recyklovat, ale taky vlastně tím pádem je ta domácnost na stavu prostě deadlocku, kdy není možný skoro taky nic nového koupit. Takže kromě té šetrnosti si myslím, že by bylo dobré vlastně vymyslet nějakou strategii, jak třeba nabízet nějaké nové materiály. Já často pro úlevu projíždím stránky designové organizace Design, se to jmenuje, a tam je, dočtu se o spoustě nových materiálů, které třeba využívají organickou hmotu, vyrábí se z toho nějaké bioplasty a z těch se potom zase dělají nějaké úžasné věci. Čili pokud by byla možnost investovat do něčeho takového jako opravdu inovativního, tak asi by to... Ta inovace ale musí přinášet samozřejmě nějaký pozitivní efekt. Jo. Ty bioplasty zrovna jsou jakoby velmi kontroverzní téma, jestli je to ta cesta od plastu k bioplastům, jestli je to ta cesta, kterou chceme jít, protože bioplasty přinášejí samozřejmě nové problémy, nové věci jako negativního rázu, takže ano, inovace podporujme, ale vždycky si řekněme, jestli ta inovace je ku prospěchu toho, co chceme. A nepochybně těch nových materiálů vzniká velká spousta. I v České republice máme firmy, které se tím zabývají, mají jako perfektní výsledky, čili určitě, ale bioplasty, já mám teda s velkým otazníkem, jestli je to posun ku předu vůči těm teď v tuhle chvíli tak jakoby nenáviděným konvenčním plastu. No. Čili tam jenom, to jsem jenom tak jako chtěl doplnit. Tak ono se asi nikdy dopředu neví, co z toho bude, ale no, určitě stojí za to zkoušet nové. Jo, určitě. Tak nevím, jestli ještě někdo něco chce. Já už jsem asi vyčerpala svoji zásobu nápadů. Ale moc vám děkuji. Ano. No. Když jste měli určitý harmonogram, to zvyšování, to poplatku a podobně, a jak to teď vypadá ta situace? Prostáte nějaký takový zprávy, že se to vlastně posouvá, že se to směřuje a podobně? Tak do té nové legislativy se nám to podařilo nastavit, tu progresi toho poplatku až do roku 2030 vlastně, takže teď je to v zákoně a tím pádem jako je to pro všechny jasná informace, jak se to bude vyvíjet. To je vlastně to, co jsem říkal, že v té legislativě jsou i ty ekonomické stimuly pro to, aby se ta situace vlastně měnila. Takže moc děkujeme za účast. Děkujeme za pozvání a myslím si, že to je opravdu zajímavý téma, že by se na něm dalo mluvit ještě dál. To určitě jo, ono to má tolik aspektů, že vlastně člověk se třeba soustředí na jeden z nich, ale ty ostatní jsou úplně nepokryty. Tak jo, děkujeme.